Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Letos náš vedoucí přivezl Doc Bell betlémské světlo a my ho teďka tady vlastně na radnici jsme ho zapalovali svíčky ostatním lidem, kteří chtěli betlémské světlo. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. Ke konci roku se tradičně scházíme s našimi oddíly, to znamená pěší skout, vodní skout, na takzvané vánoční schůzce. A tyto schůzky se uskutečňují většinou těsně před Vánocemi a na schůzkách si rozdáváme dárečky, pouštíme lodičky na vodě, rozkrojeme jablíčka a zpíváme koledy. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm. But if you really grab me tight, all the way. V letošním roce pořádáme, doufám, už šestý ročník vánočního zpívání a koledování s nadílkou pro zvířátka spojenou. Půjdeme tady do lesoparku, kde si zaspíváme pár koled. Doufáme, že jsme oslovili širokou kubalskou veřejnost a že se zúčastní minimálně tolik lidí jako v loňském roce. My jsme se sešli v tento krásný sváteční vánoční den, abychom udělali prostě čest našemu klubu a udělali jsme malou výšku. Počasí sice bylo nic moc, 2 stupně, no, zaplať pánbůh, že se dalo jet, ulice neklouzaly, takže pojížka se zase prostě vydařila, bylo to úžasný. Tímto bych chtěl všem popřát krásné Vánoce a hodně štěstí, zdraví do nového roku, roku 2016. Slavili jsme uprostřed noci slavnost Kristova narození. Je to vlastně to podstatná nejkrásnější, co můžeme v tyto svátky a v tyto dny a v tuto noc prožít a slavit. Jako křesťané připomínáme a prožíváme, kdy Bůh se nám dává, kdy přichází mezi nás, kdy se stává člověkem, kdy se stává jedním z nás.